Pojď sem. Ukážu ti, co se tu stalo. Minulý pad. To ještě jednu. Musím to na kameru ukázat. Pojď. Pojď. Neboj se toho. Tak to sem. Tak. A spadl jsem. Ale furt tam vyskočil. Ta ruka, to je taká bolest, že jsem si až spletl ponožky. A jednu mám Adidas a jednu Puma. Ale to se stává, ale dívej, jak je krásné prostředí tady a makáme se sádrama. Darec.